Čau lidi, vítejte u mého prvního videa a dneska budeme tady natáčet s XDP, mám tady hosta s XDP 3008, takže... Vlastně s panáčkem farmářem a no, on mě teď do toho trochu mluvil, to nevadí. My si uděláme někde ve vejšce náš barák na začátku, no to vám pěkně na konci videa ukážeme, jak jsme měli barák. Ale ještě před tím videem jsme měli jedno video, který se nám docela podařilo, takže nic. No a... Asi tak, no, XDP. My teda jdeme postavit barák někde Ve vejšce, aby se tam nedostali. Bych to dal... Dej to tam XDP. Ne. Jsi to tam ještě nedal. Já jsem prostě kvůli tomu spadl teď. Tak, máme, no to je hodně ve vejšce, veď. Oh no. Takže já ho jdu teda vyhodit. A napíš mu. Kudla. Takže lidi, hele, my teďka tady stojíme ten barák, teda potřebujeme teda toho člověka, potřebujeme ho teda vyhnat, ale počkej, už jde pryč, už jsem ho vyhnal. O ne. Ještě není vládnej, takže to je v pohodě, ale můžeme stavět i tak. Jo, máme to blízko, takže pohoda. Teďka teď co pleze, takže to je konec. Ona snad vypadne teda, takže XDP polož to. Ještě jednou get out, aby get out 0. Takže... Ne, on už tak jeden týpek je. Prčit. Jo, ona ho chce odlákat. Nice, takže já jdu pro postel. Kámo. Okay. Respekt pro typku, ale prostě nechci natáčet video a chceme to mít takhle soukromně. Yes. Přesně XDP. A teda lidi... jsme tady měli... Postavit základnu, jakoby. Měli bychom tady postavit už větší místo. Takže, ta borka chcípla teďka, jak tady byla s náma. Chcípla. No, teď se na tu kameru se znamenaný, ale já to taky viděl, jak to je. Takže teďka je pryč, ale no, možná kdybych teďka to, tak bych teď mohla zůstat, ale mohla si teď postavit jiný barák. 10 HP mám. Teďka jestli mě někdo zabije, já nevím, jak se mám vyhýlovat třeba. XDP musíš si říct to. Já nemůžu ani skákat, že jo, to je konec. Já nemůžu skákat. Já nemůžu prostě skákat, kámo, vůbec. Takže, XDP, počkej, já ti tady dám to, a ti tady dám jídlo. Ale ne, aha, to tě nevyhýluje. Aha, tak nevadí. Já si myslím, že jsem mrtvá, že jsme... Tak chcípni. Chcípni. Nebo najdi prostě někde lékárničku, že jo? Mě nevidí, kámo. Já musím vstříknout, kámo, to je na. Počkej, já se podívám, kde jsou. XDV, počkej ještě 2 minuty. Za 2,25 minuty to bude konec noci, takže to už potom uvidíme. Neuděláme. Je to tak, jak to je. Ale já mě Pozor, XDP. Já jsem asi pomalej, na mě teď čevat. Čekat. OK. Vytvořím si tam checkpoint. Jo, vytvoř si tam. A já už tady mám něco to. Takže mám teda přidat... Jo, teď jo. Já teda mám teda přidat to, klikním se do chatu, do hovoru. Checkpoint bude jaký?
bunker nebo co? Něco tam napiš, ale to si každý uvidíš sám, víš, takže ty to uvidíš, ale já ne. Co budeš jak vytvořit, takže ty to tam vytvořený, Takže já teda mám tak, já teda přidám toho Play Games do hovoru, jo? OK, takže už ho prozvání. no, máš u farmáře, myslím, že za ty to není moc, jako jo, je to dobrý video s tím, ale jakoby, že to je dobrý Prozvání, no. začátek, že to chci jakoby mrtvej. Jo, ale tak, na, XDP. Už našel, Lékárničky. kolik, jo, dobrý, Dal jsem ti tam 2. já si, Tak počkej, tak já si teda tady jdu vytvořit ten waypoint. Já ho mám teda na telefonu, ale no, nevadí, už by tady měl být v hovoru teda někde. dobrý, já mám 62 těch životů, ale já nemám hunger, nemusíme jíst, kámo. Tak já jdu hledat jídlo zatím. Ale panáčku formář zatím stav, zatím musíš stavět a já budu hledat jídlo. OK, Takže já si OK, XDP. aha, Tak se teda joinu do telefonu. se z toho lidi všimli, jak už jsme to video, jsme tak do toho mluvili, tak jsme vlastně na počítači. Jo, A vlastně, teďka jsme v tom baráku, ona. s panáčkem farmářem, jsme si bydleli. A teďka jsme v Ale tak tě nakonec teda do toho hovoru nejoinul teda. Kudla, já mám 2 hápek. a když tak mě říkají, až to je jako tma Takže čau lidi, už jsem tady a já, Play Games, a jdeme Už se teda... joinul teda. Ale nevím teda, jestli ho slyšíte teda, ale joinul se. A jdeme teda s panáčkem farmářem a s XDPem hrát. Přesně tak. A takže Kluci, kde jste? Máte nějaký waypoint? máme, hele, pískám už. Legend si, jo, to chceš ty. Ty, panáčku farmáře. XDP, slyšíš mě? já nepotřebuji, abys pro mě pískal. XDP tě plugin si neslyší, protože já ho mám bez sluchátkách, takže bohužel. Ale... Takže teda XDP můžeš jít teda klidně. Zpět a teď vezmu nějakou okrasu, třeba tady vůbec. Já tady mám speciálně něco na energii, takže... Nice, tak Chceš mě to dej. panáčku farmáře? Jo. Na tohle video dáte 5 lajků, tak teď s panáčkem Tak, farmářem, hodně. tak teď s panáčkem farmářem natočíme vlastně A tady ještě jedno, a jo, tak. natočíme Máš to tady tam? 38 s tím bossem takovým, jak se jmenuje? Se Seekem? Seek? Seekem, ale s takovým tím Cítíme si teďka tady Figura? základní. Teď si tady... Hoši, já vám to potom přikážu, ale tohle video dáte 5 lajků, Jo, hele lidi, já vám to teďka tady hodím na obrazovku, teďka tam budete mít obrázek toho, co tady právě teďka XDP myslí. Máte tady obrázek a lidi, ty to potom vyfotit, co myslí, aby to tam dej. přesně já vám tady dám přesně, co tady XDP myslí. Jak lidi teď je ten Huber, který je s tím bossem, jo, a pokud na to video dáte teda 5 lajků, Jo, tak vlastně, no, pokud na to video dáte 5 lajků, jak se natočíme tady s váším farmářem a s tím gamingem, no, s váším farmářem a tím gamingem, že jo, a teď s Play Gamesem, tak si teď natočíme další video, ale tentokrát speciální z toho, protože to bude z toho bossa, který natáčel, myslím, že Ponty, ale ještě do těch dvoj Aprilfus, který jsem hrál, a pokud jste to hrali a pamatujete si to, tak byl takový ten Freddy a XDP už pojď nahoru. chtěl si říct, že už má sami víc.
Dobrý. Vlastně nahoře je teď i náš Hubert, takže jo, já si musím dát hunger, takže A snad ne teda. Dobrý. a teď už pojďte stavět hoši a to, že mi přijde, že zase video jsme udělali hrozně málo. Jo, už tady jako máme 15 minut a nic jsme skoro neudělali. A lidi, hele, jestli tady dáte 2 lajky, 2 nebo 3 lajky, tak vám samozřejmě natočím speciál s XDP, kterou tam budete mít. A jak jsme teď se o to bavili, tak teď budete mít na to obrázek, no? A budete to mít i jako na damy. Jo. A teď jsou ten ještě ty speciál. A teď jsou obří postele, teď mám jednu. Tady ke. Ty malý se vykašlat. A takže teda tady natočíme s XDPem speciál za 2 lajky, protože Jo, mě to bude za 5 lajků teda, jo? u mě teda za 2. U mě za 2 nebo za 3, takže tak no. Já A musím víc, taky občas natočíme video a taky to bylo nám, je to moje Ale panáčku nejoblíbenější farmáře jsem to teďka viděl, nebo 330 pískám. zlídnutí a a je to docela farmáři. hodně. Tak já taky pískám, tak počkáš, asi mě uvidíš. Jsem u té stěny. Jo, takže teďka bych měl jít buď správnou nebo špatnou cestu. Jo, pískni. My potřebujeme další jídlo. My potřebujeme nějaký barák. Pískni, já písknu. A z jaký strany to tam bude? O další prostě dni, o dalším dni, který prostě, Teďka jsem jo, pískal. já Jo, a no. teď máme ten speciál No, potřebujeme ale boss. to už je konec, je to 4 nebo já to teďka už budem. Tam jsou rozbít ten barák. A mám teda tady. Hele, panáčku farmáři a XDP, pojďte sem teďka, ten mám hrozně moc lékárníček, já vám písknu. Ale za 20 sekund teda je noc. Ahoj, tak pojď panáčku farmáři, rychle za mnou. Tady mám lékárničky, hrozně moc lékárniček. Tak je pozbírej. Ale já už mám plný inventář. Teď něco vyhoď. Ale kdy je noc? Za 5 sekund. A tady ještě. Za 5 sekund je noc. No. Jo, pískej, to nevadí, že. A Ale za to video jsme teď už 3 noci. Pískej XDP. Pískej. Teda Play Games. já pískám, protože tam už byl konec, takže asi mám jít semka. Máš Vidíte to? máš stůj. Stůj spolu. Jak se? Pískej teda. Pozor, tam. Jo, vidím vás. Dobrý, vidím. Pomoc. A vidím i XD. Jde po mně, no, výborně. Konzum. Já pískej teda. Jo, to je tohle, boxikolo, nice. Ještě E. Tak, Ale jsou máme klidně asi teď jo, těch panáčku regál. farmáře, dobře. A tak je... Panáčku strašně farmáře dobrý ještě video, písně. který jsme teď zatím neviděli, nebo nebyl. Jo. Jsem teď nahoře a... Mám tolik jídla. Panáčku farmáře písně. Jestli je daleko nebo... Já vidím, že DP, no. Ale tím vlastně... Už natáčíme 25 minut. To ne. Jo. To nějak se A to stříháme. může třeba vydržet minut. Panáčku farmáři. A co? To třeba vydrží minut, nebo kolik to dokáže natáčet. Panáčku farmáře písně. Jak dlouho chceš? Třeba, já nevím. Myslím, že max je 24 hodin, ale nejsem si úplně jistý. Docela dlouhý video. Nebo musíte nějak rozdělit. Jo, to dáme chodně na 2 části. Ale takže lidi, tady teda končí první část tohohle videa a druhou část teda zřejmě do příštího videa. Takže se máte na co těšit a čau. Ještě počkej na mě. Ta první vyjde zítra a ta druhá část vyjde třeba za 4 dny. Jo. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud to nezapomeňte dát odběr a like. Uvidíme se příště u dalšího videa. A natočíme si ten speciál a vlastně ta druhá část i tak bude, i kdybyste dali třeba 2 lajků, jo, to prostě bude. Takže čus u první části a druhá část pokračuje právě teď.